Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak si resetovat heslo od vašeho TikTok účtu, pokud jste jej zapomněli. Bohužel, TikTok má tuto funkci resetování hesla poněkud schovanou, takže jako první krok spustíme aplikaci TikTok. Jsme přesměrováni na obrazovku, kde se můžeme registrovat, jelikož my už svůj účet máme vytvořený, tak v dolní části obrazovky klikneme na možnost přihlásit se. Následně jsme přesměrováni na obrazovku pro přihlášení, zde si můžeme vybrat, pod jakým účtem si chceme přihlásit, my ovšem vybereme první možnost, a to použít telefon, e-mail, uživatelské jméno. Jsme přesměrováni do formuláře pro přihlášení a zde v horní části překlikneme na možnost e-mail, uživatelské jméno. V tomto formuláři bychom normálně zadali e-mail a heslo pro přihlášení, ale jelikož my si naše heslo nepamatujeme, klikneme v dolní části na možnost zapomenuté heslo. Nyní jsme dotázáni, jestli naše heslo chceme resetovat pomocí telefonního čísla nebo e-mailu. Já bohužel svůj účet s telefonním číslem neměl spojený, ale pamatuju si aspoň e-mail, takže vyberu možnost e-mail. Nyní zadáme e-mailovou adresu, která byla spojená s naším účtem. Pokud toto máme, klikneme na červené tlačítko resetovat. V tuto chvilku byl na námi zadaný e-mail odeslán ověřovací kód, takže se pojďme podívat do e-mailu a tento kód opsat. Tak to vypadá e-mail od TikToku, v kterém nám byl zaslaný i náš ověřovací kód. Ověřovací kód si skopírujeme, případně opíšeme a přejdeme zpátky do aplikace TikTok, kde ho zadáme do příslušných políček. Poté, co jsme zadali náš ověřovací kód a všechno prošlo v pořádku, jsme vyzváni k tomu, aby jsme si zvolili nové heslo na TikTok. Proto, abyste splňovali podmínky pro možnost zvolení nového hesla, musí vaše heslo mít 8 až 20 znaků, musí v něm být použitý písmena, čísla a speciální znaky, jakým je například vykřičník. Pokud toto splňujeme, klikneme na tlačítko Přihlásit se. A po malé chvilce jsme opět přihlášeni k našemu účtu. Toto by bylo pro video vše. Společně jsme si ukázali, jak si obnovit váš účet na TikTok, pokud jste k němu zapomněli heslo, takže pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.